Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Dnes se s vámi podělím o jednu důležitou zkušenost od bojových jednotek, a to, že dobrých zbraní, zásobníků a munice není nikdy dost. Tak jsem si udělal radost v rámci pravidelného doplňování stavu výzbroje a od jednoho bojovníka jsem si nechal poslat toto Toulky po středních Čechách. Bojovník je vášnivý turista, kouká. Tak, zde to máme. Tady je jeden zásobník. A tady je fungláč nový, zabalený. Krásně ještě naolejovaný. Druhý. Tak. Super. Super. Děkuji, Libore. Zásilka došla v pořádku. Tak to by bylo pro dnešek bojovníci vše. A nezapomeňte, důležitá zkušenost dobrých zbraní, zásobníků a munice není nikdy dost. Tímto se s vámi loučím. Ahoj, někdy příště.